Nazdar Magoři. Kdo jste se koukali na moje předchozí videa, tak už asi víte, že jsem si koupil dost levně solární panely a zkusil jsem je připojit k boileru, aby to mělo jako co nejlepší účinnost a neplatil jsem zbytečný peníze, jo? Než začnu vykládat o tom, jak jsem udělal super levný regulátor, který jako má super účinnost a je super jednoduchý, tak se podíváme vlastně na to, jak který regulátor funguje, proč to stojí tolik peněz, kolik to stojí a kolik peněz nám to vlastně vydělá a o kolik peněz přijdem tím, že budeme používat zrovna tenhle typ. Jo? Já jsem si na to připravil takový pěkný graf a ten graf vlastně ukazuje účinnost toho elektrického připojení k těm panelům v závislosti na jejich osvitu. Budu pracovat jako s ideální verzí, to znamená, že mám spirály, který jsem si prostě sehnal, nebo panely koupil tak, abych měl jako při 100% výkonu panelů 100% výkon té spirály. Jo? To znamená, mám třeba 2 kW píky v panelech a mám k tomu 2 kW na spirále, kde ty napětí jako odpovídají. Jo? To znamená, já když si připojím ty panely napřímo s tou spirálou, jo, dám tam nějaký stykač, který mě to prostě rozepne v případě, že je to přehrátý, jo, ten boiler, tak mě to bude stát asi tak jako 1000 korun, jo, pokud ten stykač teda koupím novej a nebudu někde schánět nějaký ptákoviny prostě starý, což nemusí být úplně špatný, ale ne každý je prostě sežené, ne každý je má, jo, tak řeknu, že to stojí 1000 korun. A teďka, když mě svítí sluníčko 100%, mám plný osvit, tak dostanu ty 2 kW. Když mě svítí sluníčko na polovinu, což je jako případ takových ani ne snad mraků, ale špatný viditelnosti nějakého mlžního oparu, tak to prostě spadne takhle rychle dolů, tak mám ale najednou účinnost jenom 50%. Jo? Co to znamená? A to znamená, že já v tu chvíli mě ty panely dokážou dát kilowattu, ale já z toho dokážu využít jenom půl kilowatty. To znamená, polovičku té energie, kterou by ty panely mohly vyhodit, tak vyrobit, tak zahodím. Pokud se bavíme o dobrým počasí v zimě, tak tam jsme někde na těch 25%, jo, v lepším případě. No ale to znamená, že já vlastně mám 25% osvitu, ale 25% účinnosti. To znamená, že v podstatě tohle to přímý připojení přes ten stykač funguje pouze v případě, že jako praží sluníčko. V jakýmkoliv ostatním případě mi to nedá vůbec nic. Ve srovnání s tím nejlepším případem, což je teda v tomhle případě MPPT regulátor, který má v sobě nějaký střídač, jo, a reguluje si to, tak ten je schopný z těch panelů dostat skutečně maximum. To znamená, že já jako teoreticky řeknu, že ať mám osvit, jaký mám, tak ta účinnost je vždycky 100%. To znamená, že já využiju všechnu energii, kterou mi ty panely můžou dát. Samozřejmě ten regulátor má nějaké menší ztráty, nějaké tepelní ztráty, občas má nějaké napájení, tím se ta účinnost jako teoreticky snižuje. Ale pro jednoduchost si teďka řekneme, že ten MPPT regulátor dokáže prostě využít 100% toho výkonu, který ty panely jsou schopný dodat v jakýmkoliv režimu. Jo? A to je ideál, ke kterému se snažíme přiblížit, ale prostě nechceme za to dát 3 až 5 tisíc korun, někdy i víc, na to, aby prostě nám ten regulátor, jo, vyráběl ty svý jako kouzla, teďka si jako zjišťoval, jakým to je stavu a tak dále. Jo. Jestliže si koupím za 3000 solární panely někde z druhé ruky, tak si prostě k tomu nebudu kupovat za dalších 5000 jako střídač. Jo. To bych prostě vyhodil peníze a než by se mi to vrátilo, tak by jako pomalu prostě slunce přestalo existovat. Jo. Takový návratnosti jako 5 let to nikoho prostě nezajímá. Jo, sorry, ale jako jsme v situaci, kdy já jako nebudu vyhazovat peníze na to, abych někdy v budoucnu jako fiktivně dostal prostě prachy zpátky, jo, to ne, jako na co. Takže teďka já jsem jako usoudil, že teda 5000 korun nebo 3000 korun za střídač je moc, 1000 korun za stykač je taky moc, protože by měla existovat levnější varianta a ta levnější varianta byla pomocí těch dvou relé. Tam teda ta elektronika nestála 1000 korun jako ten stykač, ale vyšla zhruba na 400 až 500 korun. Má to nějaký limity, jo, ale to teď nebudem prostě řešit. Ale trik je v tom, že tahle ta metoda používá jakoby odlehčování těch panelů a ono vám to udělá takovou jako zubatici v té účinnosti, ale to znamená, že i při 25% osvitu to má jako
celkem slušnou účinnost. V některých bodech se to blíží tomu MPPTčku a v některých se to blíží tomu přímému připojení. Jo? Tomu přímému připojení to odpovídá v těch 50% a vejš, což nám jako nevadí, protože tam ty elektriky teoreticky máme dost, ale ta účinnost je výrazně lepší právě v těch nízkých výkonech, jo, kdy je trochu zamračeno nebo to. Tohleto zapojení, to jsem popsal jako v předchozích videích, má jednu obrovskou výhodu v tom, že je fakt jako pro pitomce, je to jednoduchý, tam prostě když člověk to chce oživit, tak jako se podívá, jestli to relátko cvaká nebo necvaká, jestli to relátko prostě náhodou nebzučí nebo nepřepíná tam a zpátky, jo, podle toho nějak přijdou prostě donastavit ty součástky a to jako všechno, jo. To není nic prostě, co by se dalo na tom vymýšlet. Nevýhoda tohohle zapojení je za prvý teda v tom, že nemá teoreticky nekonečnou životnost, protože ty kontakty v těch relátkách se časem oprskají, ale zase to relátko je levný, to jde vyměnit, takže jako není to tak úplně jako dobrý, ale ta jednoduchost jako tam hrála naprostej prim, jo. No a teďka, ten cenový rozdíl jako je tam docela znatelný, ale ještě pořád to nebylo ono. A vlastně potom jsem nějak narazil na řešení, které mě jako docela zaujalo a zkusil jsem si ho vyrobit. A to je v podstatě VMP regulátor. Výhoda toho VMP regulátoru je v tom, že je ještě levnější než ty relátka, a to výrazně. Záleží na tom, na jaký proudy a na jaký napětí se to staví, ale může to být jako od 200 korun do 300 korun prostě v nákladech. Jo. Ale má to výrazně lepší účinnost než ty relátka v těch nízkých osvitech. Jo. A v podstatě za ideálních podmínek se to rovná tomu MPPT regulátoru. A teď, proč teda MPPT regulátor je tak drahej a proč VMP regulátor je tak levnej? Ten MPPT regulátor funguje tak, že si v podstatě hledá napětí, při kterým získá z těch panelů největší výkon. Za ideálních podmínek to je skutečně to napětí VMP, to znamená to napětí, při kterým ty panely teoreticky dávají největší výkon. To je ideální stav. Za tohodle ideálního stavu ten VMP regulátor a ten MPPT regulátor dávají stejný výkon, mají stejnou 100% účinnost. Ovšem, ten MPPT regulátor si dokáže poradit i s tím, když ty podmínky nejsou ideální. Například prostě třetinu panelů zasype listí. Nebo si na něj sedne nějaká slepice, která si tam prostě bude hřát zadek, jo? Nebo nevím, kus toho zasněží prostě. Za těchto z těch podmínek to VMP přestane platit a ten MPPT regulátor najde napětí, na který má regulovat tak, aby ten výkon byl co největší. A ten VMP regulátor to samozřejmě nedělá, protože je hloupé, je v něm málo součástek, ten prostě počítá s tím, že je jako ideální stav. To znamená, jestliže je stav ideální, já nevím, máte ty panely třeba tak svisle, že to nemůže nic zakrejt, jo, nebo je nemáte pod stromama, máte je na vršku střechy, tak je to vlastně jedno. Tak ten VMP regulátor bude fungovat stejně dobře jako ten MPPT regulátor. V některých ohledech i trošku líp. Ale když jako podmínky nejsou ideální, já nevím, máte to občas částečně zastíněný nebo co, tak ten MPPT regulátor dá jako víc. Ale je otázka, jestli při té jeho ceně se to jako vyplatí. Jo. Protože on bude mít o, nevím, 10-20% větší účinnost, no ale bude stát jako 20x tolik. Tak já nevím, kdo to chce platit. Já ne prostě. Já to prostě nechci platit. Jo. Teďka ještě k účinnosti. Ty MPPT regulátory pro boilery, což je něco jiného než MPPT regulátory pro nabíjení baterek, jo. Tak oni mají v sobě střídač a v podstatě vyrábějí střídavý proud. To, že vyrábějí střídavý proud, to, že jsou prostě postavený třeba do 3 kW, to jako znamená, že musí mít jako strašně naddimenzovaný tranzistory a na to spínání, na výrobu toho střídavého proudu, ty tranzistory jsou potřeba 4. To znamená, že ten ztrátový výkon je jako na těch tranzistorech násobně větší než u toho VMP regulátoru, kde ten tranzistor je jenom jeden. Jo? Nevýhoda toho VMP regulátoru je, že v podstatě nevyrábí střídavý napětí pro tu spirálu, ale pulzní stejnosměrný napětí. Ve většině případů to nevadí. To zapojení, co jsem udělal já, tak má úplně minimální vlastní spotřebu. Ono odebírá z těch panelů asi
asi 3 miliampéry. Jo? 3 miliampéry je strašně málo, to je prostě pod 1 watt příkonu, což je skvělý. A vlastně veškerou tu energii, kterou to vyrobí, tak to buď pošle do těch topných spirál, a nebo se právě vyzáří ztrátovým teplem toho tranzistoru, čemu se samozřejmě snažíme jako co nejvíc vyhnout. Jo? Ale v podstatě tam jsou jenom tyhle ty ztráty. Kdežto MPP, ten regulátor, ten má většinou nějaké napájení, je v tom procesor, že jo, jsou na tom displeji a kde si, co si, a to nějakou spotřebu samozřejmě má. Plus ještě tím, že tam těch tranzistorů je víc, tak při stejném proudu to má, já nevím, když to řeknu, až dvakrát takový tepelný ztráty. To znamená, že i tam jsou nějaký ztráty. Jo. Ale to samozřejmě nemění nic na tom, že MPPT regulátor pro ten boiler jako je z hlediska výkonu jakoby dostupného při různých situacích lepší. Jo. Ale prostě za ty peníze to podle mě nemá cenu. Teďka, jak to zapojení vlastně funguje? To zapojení můžu rozdělit vlastně na tři části. Jedna část je teda ten bufferový kondenzátor, který by měl být, pokud možno, kondenzátor pro spínaný zdroje, to znamená označený low ESR. Dají se sehnat, není to problém, prostě je koupíte, nebo se dají vymontovat ze starého zdroje z PCčka, tam si člověk nemůže být teda jistý tím, jakou má ještě kapacitu. Jo? Ten v podstatě ukládá jako energii z těch solárních panelů po nějakou krátkou dobu, zlomky vteřiny opravdu, a teče do něj z těch panelů téměř jako konstantní proud, takový, jaký jsou ty panely zrovna schopný dodat, přičemž na něm jako lehce kolísá napětí podle toho, jak spíná ten spínací prvek. Potom teda další část, která tam je, tak je nějaký vyhodnocovací obvod, v tomhletom případě to je komparátor, a ten komparátor má takový nějaký specifika, protože on je napájený přímo z toho napětí z těch panelů. Takže já, když mám na těch panelech nějaký jako super nízký napětí, tak se to tam bylo takový riziko, že se mi to jako rozkmitá jinde na jiných napěťových hodnotách, než jaký potřebuju. Protože já i referenční napětí, který je teda tady v tom případě 10 V, tak vyrábím nějakým způsobem z toho napájecího napětí. Proto jsem vlastně do napěťového děliče přidal zenerovou diodu, která mě dělá v podstatě nulový napětí na tom děliči v případě, že to napětí napájecí není dostatečný, to znamená, že mi to nesepne, nevím, třeba při 50 V, jo, by mi to seplo a ten tranzistor schořel, jo, okamžitě, protože tam se to rozkmitalo na nesmyslných prostě frekvencích a konec. Takže to je věc, kterou jako člověk musí nějak zabránit, a já jsem teda ji zabránil tou zenerovou diodou, která prostě v případě, že to napětí je do 40 V, tak prostě na tom vstupním děliči, který vlastně měří to napětí, tak neudělá vůbec nic. Tam je prostě nula. Takže to nesepne. A je to udělaný tak, aby to sepnulo v případě, že dosáhnu nastaveného napětí, což je to VMP, respektive kousíček nad VMP, je dobrý to nastavit. A tam, když mě to sepne, tak v podstatě ten tranzistor, což je ten další kus, tak mě propojí tu spirálu topnou s tím kondenzátorem a krátkým pulzem z toho vycucne vlastně tu energii, která tam přebejvala. Ono se to zase celý vypne a počká se, až jí ty panely doplnějí. Teď tohle je velice jednoduché zařízení, ale zároveň funguje jako v rámci možností dost dobře. Já jsem na tom dělal nějaký pokusy, zkoušel jsem tam to napětí při různých konfiguracích panelů a jako ono opravdu, prostě udělal jsem 6 panelů, 180 V, 3 ampéry to byly a ono mi to skoro ty 3 ampéry dalo. Já jsem z toho skutečně dostal prostě přes 500 W. Opakovaně, zasvítilo na to sluníčko, 500 W, paráda, jo. Je to trošku nevyrovnaný, protože jedna z těch částí jako jde hůř a pozná se to tak, že při plný zátěži, když změřím napětí na jednotlivých těch panelech, tak je to jako 62, 61, 55 V. Tak vím, že těch 55 V, tam, že ty panely jsou jako o něco slabší. No, nejsou nový, jako co bych chtěl, jo. No, ale to není jako tak úplně špatný. Takže vlastně rozdílem těch napětí já jako poznám, jak na tom jsem, a teoreticky to napětí bych měl mít posazený maličko níž, ale jako nastavil jsem to prostě podle katalogových hodnot a vylezlo mi z toho
jako opravdu přes 500 W, jo. Tak jestli mám 540 W teoretických a těch 10 let starý panely mi dají 500 W, to jo, to jako dobrý. Takže tím jako jsem schopný říct ano, tenhle ten regulátor je schopný ty panely využít. Ty ztráty v tom nejsou nějaký velký, prostě řeknu, tepelná ztráta na tom transistoru může být prostě řádově 10-20 W, jo, podle toho, jak svítí sluníčko. Něco to je, ale není to tak hrozný. Problém teda je, že to celý je dost na hranici možností vidláka, jako jsem já. Mám obyčejný multimetr a není úplně snadný tu elektroniku rozchodit. Nicméně sledováním teplot, sledováním napětí a dalšíma věcma, myslím si, že jsem schopný říct, že to docela dobře funguje. Prostě ráno, ještě před 7 hodinou, mi to napětí vyleze na to pracovní VMP. Teďka, než mi to na to VMP vyleze, tak ten obvod neodebírá žádný výkon. Potom to napětí se zastabilizuje na kolem toho nastaveného VMP a začne to krátkýma pulzama prostě z těch panelů tahat, nebo respektive z toho kondenzátoru tahat tu energii postupně. A tak, jak víc svítí sluníčko, tak i energie to z toho tahá víc a víc. Jo? Takže v podstatě já, pokud ten obvod dobře funguje, tak bych měl po celý ten den, co je to osvícený, mít jako téměř konstantní napětí. Záleží na hysterezi, když ta hystereze je moc velká, tak to napětí kolísá víc, když ta hystereze je malá, tak to napětí kolísá málo. Jenže je potřeba najít rovnováhu mezi tím, jak velkou hysterezi si můžu dovolit a jak velkou frekvenci spínání si můžu dovolit z hlediska toho transistoru. Takže tam jako jsem chvíli hledal nějaký takovej sweet spot mezi tím, jak rychle mi to kmitá a mezi tím, jak efektivně mi to odčerpává tu energii z toho kondenzátoru. To výsledný schéma je celkem jasný a poměrně významně tam záleží teda na kapacitě toho kondenzátoru. Teď může se mi stát, že ty energie ty panely dodávají tolik, že ta spirála topná není schopná to odebrat a v tu chvíli se mi stane to, že vlastně celý ten obvod přestane kmitat, ten transistor se mi sepne trvalé a to napětí ještě může malinko stoupnout na to, nad to VMP, s tím, že teda malinko stoupne proud do těch spirál a to je vlastně situace, která odpovídá tomu, jako kdybych měl plný výkon a měl to připojený prostě napřímo. A tomu obvodu se nestane vůbec nic, ten obvod prostě takhle normálně funguje, dokonce má menší tepelní ztráty. A jediná nevýhoda tohoto systému je v tom, že v tu chvíli není možný tam dát jako termostat, který je obyčejný jako na té silové části. Jo. Na té silové části v tuhle chvíli já ten termostat, kdybych se pokusil rozepnout, tak prostě vyhoří. Takže to je docela problém. Na té silové části asi by bylo dobrý mít termostat bezpečnostní, který prostě při 90 stupních rozepne a už nesepne. Je to 2x16 A kontakty, to by jako mělo vydržet při tom zapojení, který tady používám, tak to není asi problém tam dát. Ale takovej ten termostat, který spíná a rozpíná pokaždý, když je to natopený, tak ten by neměl být v silové části tady u toho zařízení. Jo? Já ho tady mám nakreslený v té části snímání napětí, to znamená, že on když mi rozepne, tak v podstatě vyřadím ten řídící obvod. Ten řídící obvod, když vyřadím, ten transistor nesepne, tím je to vyřešený. Jediný případ, a to je vlastně důvod, proč tam musí být ještě ten bezpečnostní termostat, který by tam tak jako tak měl být, jo? Tak jediný případ v podstatě je, když ten transistor se jako zničí, tak on zůstane sepnutý. To znamená, pozná se to úplně snadno, takže najednou mi začne to napětí kolísat, to napětí vlastně na těch panelech mi začne kolísat s osvitem. Když mi začne to napětí kolísat s osvitem, tak to znamená, že ten transistor je trvale sepnutý. V tu chvíli většinou jako už je dávno po smrti. Ty transistory se, když se jako ten transistor přehřeje, tak se mu tohle to může stát. Takže to je ten důvod mít tam ještě ten bezpečnostní termostat. Jo, já tady mám tak malý výkon, že to v podstatě nemá význam. Já jsem to ještě neviděl, že by to bylo natopený nějak moc. Jo. Teďka,
tu elektroniku jsem nějakým způsobem musel vymyslet. Pustil jsem se do toho tak nějak od píky a hledal jsem nějaký zapojení, který by proto bylo vhodný. Teď dvě věci jsou tam problém. Problém je správně spínat ten tranzistor, to znamená nějakým způsobem dobře porovnávat ty napětí. Druhá věc je, ten tranzistor musí spínat poměrně dobře na to, aby na něm nebylo ztrátový teplo. A poměrně dobře znamená, že hlavně nesmí spínat na příliš vysoký frekvenci, protože on po určitou dobu, než sepne a než rozepne, tak je ve stavu, kdy jakoby má větší ztrátový výkon. A ten ztrátový výkon, který se mi vyzáří z toho tranzistoru, tak samozřejmě panely ho vyrobili, tranzistor ho vysvítil a do boileru to nedošlo. Jako dalo by se to vyřešit tím, že bych jako chladil ten tranzistor do boileru, ale tam jako je takový riziko nějaký kondenzace, když to napustím ledovou vodou, že to jsem si fakt nedovolil, protože z toho by jako každou chvíli šlehaly plameny. A je teda potřeba zařídit to, aby ta frekvence kmitání tohohle toho obvodu byla dostatečně nízká na to, aby ty ztráty byly malé. Zásadně to ovlivňuje kapacita a kvalita toho bufferového kondenzátoru, kde prostě já jsem začal na nějakých 100 mikrofaradech, hřálo to docela dost, pak jsem tam teda přidal, ideální podle mě je někde kolem minimálně 500 mikrofaradů při těch proudech, který já tam mám, což jsou asi 3 ampéry. A potom to kmitá jako rozumně, řeknu třeba pod 5 kHz při plném zatížení. Jo? Hranice, kdy mi ten tranzistor jako hrozí schořením, je někde v řádově nižších desítkách kHz. Jo? Řeknu třeba 20, 25, 30 kHz. Tam už ten tranzistor má tak velký ztráty, že jako v podstatě celý to zařízení je úplně k ničemu. Takže tomu se musím vyhnout. A tomu se musím vyhnout za každých okolností. Takže já jsem dlouho ladil vlastně to, jakým způsobem zařídit to časování toho spínacího procesu tak, aby tam tyhle ty, jako, aby tam k těmhle s těm chybám nedocházelo. No, nějaký tranzistory jsem prostě spálil, jo, protože on, když to začne kmitat na vysoké frekvenci, to prostě schoří jak papír, hele, jo. To normálně vypálilo i ten tišťák, tranzistor prostě úplně šedivej. Takhle to jako nejde dělat, jo. No, problém je v tom, že já na to nemám úplně vybavení, abych takovouhle věc rozcházel. Na to bych potřeboval osciloskop, no, já bych si ho sice jako mohl půjčit, ale to jako odkuř jako osciloskop, který máš půjčený, jo, to nejde. Takže já jsem k tomu jako přistupoval tak, že to prostě zkusím naměřit multimetrem. No, na to, abych to zkusil naměřit multimetrem, na to, abych změřil hysterezi, na to, abych změřil frekvenci a takovýhle věci, no, na to nemám věci, jo. Takže v podstatě jediný, podle čeho jsem se jako orientoval, bylo, jestli ten tranzistor je horký nebo není. Ukázalo se, že to docela funguje, prostě dokud to nepálí, tak je to v pořádku. Já jsem se pokusil omezit frekvenci spínání toho tranzistoru tím, že jsem vlastně do toho napěťového děliče zařadil kondenzátor. Původně jsem tam dal jeden mikrofarad a ono to tak krásně jako poblikávalo. Tu indikační letku jsem dal v podstatě do místa, kde se pozná, jestli je dostatečný proud pro ten referenční obvod, což je jako velmi dobrý místo. A v podstatě s ní teda nahrazuju jednu zenerku, kterou jsem měl v tom původním zapojení. Tím kondenzátorem, který jsem tam dal, tak jsem jako zpomalil to kmitání. Jenže jsem tím taky zvětšil hysterezi. Vlastně ta doba, po kterou je ten tranzistor sepnutý, je o něco delší. A chvíli trvá, než se v podstatě ten pokles napětí na panelech promítne do toho napěťového děliče. No a přehnal jsem to. A přehnal jsem to tak, že jsem ten systém kmital s hysterezí asi 40 V. To znamená, že měl jako nějaký ztráty. Ten maximální výkon se mi z těch panelů nedokázal přenést do těch topných spirál a ten úbytek tam byl něco jako 20% zhruba. Takže jsem to zkusil snížit a ten kondenzátor jsem teda musel zmenšit. Já jsem ho teďka dal pryč úplně, ale to zase není úplně dobrý z hlediska teplných ztrát. Moje představa je, že by tam ten kondenzátor měl být. Aspoň nějaký.
aby to omezil v případě, že mi prostě ten hlavní kondenzátor, který vlastně, na kterým to celý jede, tak kdyby mi náhodou odešel nebo něco takového, tak aby to nedělalo nějaký zvěrstva. No nicméně, teda, když to mám takhle udělaný, tak to napětí na těch panelech se drží velmi pěkně v rozsahu plus minus třeba 2 V celý den. To napětí prostě naběhne brzo ráno, někdy v 7 hodin a třeba 11 hodin je prostě to napětí naprosto stabilní. To ukazuje, že ten obvod funguje dobře. Když to kolísá, když při menší zátěži to napětí jakoby je nižší, tak to znamená, že ta hystereza je tam moc velká. Takže mě to tam kolísalo jako o 20 V, jo. Ráno to zašlo na 145, přes den tam bylo 165, pak to zase kleslo. No, to jako není dobrý, jo. Takže tohle to se mi nelíbilo, musel jsem to předělat, ale když se to jako člověk pokouší rozchodit s vybavením, který má doma, tak jako to mám já, tak to jako vážně není legrace. Takže to jako nemůžu úplně říct, že to je jako konstrukce pro každýho. A jako teda je dost na hraně jako mých schopností. Zas na druhou stranu, když už člověk vychází z něčeho, co je odladěný, tak to asi jde. Ale tyhle ty experimenty, to mi teda dává zabrat, jo. No ale funguje to docela pěkně teda, jo. Je fakt, že prostě při malém osvitu, tak z toho prostě leze nějaký výkon. Mně to začíná třeba 20 W. My ty panely dávají ještě na to ani sluníčko jako nesvítí. Jo. Když jsou jako úplně černý mraky, tak mě to jako klidně jde prostě 50 W. Jo. Jasně, ono to není jako moc, ale na tom boileru to docela je znát. Když je jako studenej, tak jako je vidět, že ho to jako docela natápí ten spodek toho boileru i při těch malých výkonech. Jo. Když potom je ten boiler natopený vejš, tak samozřejmě už má i větší tepelní ztráty a nějakých 50-60 W výkonu jako jsou ty tepelní ztráty, takže tam už jako teploty nestoupají a chce to jako opravdu páru. Ale u toho studeného je to na těch teplotách vidět i prostě při jako vyšších desítkách W, tak je už vidět, že se prostě to tam ohřívá. Jo. Takže to člověku působí takový jako uspokojení, že to aspoň něco dělá ty solární panely. Ale to je jako jediná diagnostika, jo. Koukám se, jaký mám napětí a koukám se, jakou mám teplotu, jestli mi to prostě topí nebo netopí, jo. Je to dost málo, ale dá se to, no. Ale je to divočina. Mnohem lepší je používat jako slušný vybavení, no. Ale to já nemám, sorry, prostě jako z vesnice.